Ahoj, tady Eli a hrajíme Žvovko. Už jsem přišel konečně na to, jakým způsobem se zničí tady tyhle ty destruktory. Nevšimnul jsem si toho původně, možná jsem ty objekty ani nenačetli, teď nevím. Každopádně stačí zničit tady tyhle ty krystaly, které jsou okolo nich. A jakmile se všechny zničí, tak krásným efektem se zničí samotný ten kanon. Ano, to je určitý styl způsob boje lovce démonu. Respektive můj styl boje. Nicméně, většinou mi to vychází. Takže, zničil jsem už předtím všechny destruktory, teď mě ještě zbývá vyléčit tady jednoho Draenee. To znamená, tyhle ty Draenee jsou zřejmě používáni jako otroci. Čekal bych, že je všechny vyhladí. No. A ještě bych si tady mohl všimnout pár věcí, ne? Třeba toho, že tadyhle je nějaká zajímavá schránka, nebo spíš jenom dekorace, ale taková žlutá. Žlutá nebývá častá barva v kultuře Draeneů, tak proč tyhle ty stavby mají taky žlutou barvu? Nenajdu tady uvnitř něco zajímavého? Našel jsem tady klid, aspoň... No, to se stává. Crown of Destruction. To se stává, že se občas některé objekty špatně načtou. Oh, Scarwing Harrier, to je nějaký pekelný drak. Pak ještě tadyhle jedna budova. Dá se jít dovnitř? Dá se jít dovnitř. Možná se sem dostanu i později, ale každopádně i tak to tady chci prozkoumat. Protože tyhle ty budovy jsou trošku jinačí. A je tam něco zajímavého. Nicméně tady na ten soudruh je elitní. To znamená, že to musím udělat trošku jinak. A takhle jsem to zrovna nechtěl udělat. Dobře, pryč odsud. A zase mě to odpojilo. Jak člověk má utíkat, když toho člověka po každé odpojí v momentě, kdy použije schopnosti, které mu jsou dány. A tak vsteku tohleto. No nevím, proč mě to odpojuje, no. Jestli to souvisí skutečně s tím, že je tam prostě nějaká chyba, jestli to odpojuje takhle všechny lovce démonů. Jediná nevýhoda, no jediná nevýhoda, krom toho, že mě to odpojí, tak mě to taky automaticky zabije, protože jsem byl v souboji a samozřejmě server si jaksi neuvědomí, že on mě vyhodil a on může za to, že jsem teď kvůli němu zemřel. A teď vyskočím znova a zabije mě to znova. Nicméně zemřel jsem kvůli tomu, že mě vyhodil server, ne kvůli vlastní neschopnosti. Zase se mi nepovedlo udělat to, co jsem chtěl udělat. Možná to bylo součástí nějakého úkolu, to je asi pravděpodobnější. A nebo to bylo jen tak nějak zvláštní zvláštnost navíc, nicméně server mě zabil. Nepříjemnost tohle. Tak. Už se mi načetlo skoro všechno, už byla jenom jednoduchá data. Oh. Hive Indicator. Co je tohle to zač? Co to je? Můžu tam? Můžu do toho vlíst? Můžu tam skákat? Vypadá to, že jo, nic mi tu ne... Au. Radši tam nepůjdu. A zatím něco je? Počkat, zatím něco je? Zatím je ten Xandros, nebo jak se to jmenovalo. Tam se ale můžu dostat, ne? Nějaké řetězy, koho zajímají řetězy. No, to je pohled. To si taky vyfotím. Tak jo, podíváme se, co nám tady chtějí velen s Elidanem. Mám pocit, že tady jsou dva velenové, aspoň podle toho, jak to tak bliká. Ano, jsou tam dva velenové.
A tak možná je to potřeba. A nebo jeden je z Draenoru. Tak. Jo? Jo, tam ten, už jsem zapomněl. We stand a chance. Velen ani neví, že tady jsou Draenejové, kteří žijou. Jako otroci sice, ale žijou. Righteous Fury. To jsou texty z Pottera, proto tam není tolik textů, jenom prostě popisky a tak. Na tom se ještě může pracovat. To je to hlavně testování mechanik. Texty to už jsou estetické věci. Dobře, takže musíme zničit obléhací zbraň. A to je tohle, jo. Taky znič, ne? Šup. Dělej. No guards. A to je jako obléhací, co tohle ta obléhací zbraň vlastně dělá? Krom toho, že svítí zeleně a vypadá to jako nějaká čočka. Něco se děje, jo? This is no mere siege weapon. Tak co to teda je? Oh. Já jsem si myslel, že tam je nějaká příšera pod tím schovaná, vypadalo to je tak. Antaen. Co to je pro co to je za příšeru? Co to je za hnusáka? Au. Dobře, proč umíráme? Jsem v něčem, co by mě mělo zařídit nesmrtelnost. Domnívám se, že by mě to mělo zařídit nesmrtelnost, ale patrně... Tak oživilo by mě něco? Mohl bych dostat něco, co by se mohlo podobat oživě? A oni si s ním určitě poradějí. Dobře, to bych asi označil jako první chybu. Ten fakt, že většina hráčů očekává, že pokud stojí v nějakém domu světelném, takže se jim nic nestane. Zvláště pokud ten dom vyčaroval prorok Velen a slouží k tomu, aby je ochránil před... Ano, ale já už vím, že tam nejspíš bude, tak mi to neukazujte tady tohle, takže ha, tohle to bude lepší. Tak. Nebo si tady vytvořím nový chat, nebo já se to nějak skryt tohleto. Rename window, ano. Tak ho už zabijeme konečně. Ale no to. Jak mě může zabít takhle na jednu ránu? A už mám skoro zničenou všechno zbroj. To bych chtěl nějaké obchodníky tady. Doufám, že se konečně dostanu k armádě světla po tom, co zničím tuhle tu příšeru. Antaen, nebo jak se jmenuje, jo. Antaen Lightbreaker. Ale co to je vůbec za to? Za druh? Nějaký zmutovaný Draenei? Ne, spíš je to nějaký obecný posluhovač plamené legie. A je po něm. Look out. On exploduje, jo? Démoni mají... Aha, démoni mají ve zvuku explodovat, ale tohle to... Jo, podcenili jsme legii, ale... A teď jsem absorboval jeho duši. Haha. Tak jo, jde se, ne? Musíme najít konečně odpor. Šup. Aha, to bylo fázovaný, výborně. Green Wolf, kdo to je? Aha, takže mám hledat prostě. Co pak mi říkal, se musím přepnout. Počkej, já si vlastně můžu skrýt, kde se to schovává. A nebo já můžu prostě, já ten kanál prostě můžu opustit, ne? Tak. Will you join our cause? Not... Asi bych si možná mohl vzít své hoře. Já jsem si nějaká makra nedělal. Jo, prostě bych mohl číst, co mi povídá. Takže ne všichni Draenejové opustili Argus, jako vždycky retcon. Někteří se samozřejmě připojili k legii dobrovolně, to už taky víme.
Nicméně ti, kteří si to uvědomili, už nemohli utéci. A taky by mě zajímalo, jak mohli přežít takhle dlouho. Sice nevím, jak dlouho to přesně je. Broken. Takže to jsou jako zlomení, no. Nějaký speciální druh zlomených. Měl by velkou walking into a trap, no, jaký možnost. Tak jo. Jdeme vstoupit do pasti. Kde to vlastně jsme teď? Krokun. To zní jako krokul. A krokul je... drnejský název pro zlomené nebo ztracené. A co ti vidět na pevnost? No. Proto. Show yourselves. Není trošku tomu obírána... atmosféře to, že už tady jsou normální hráči. Velen at last. Kdo to je? Hatun. Nevím proč, ale teď mě úplně zmrazilo všude. Přežili, jo. To ne, přece proti němu můžeme bojovat. Oni si myslí, že jsme je zradili. A co mohli dělat? Turalion! Turalion! Ó! Oh. Takže žije. Hrdina druhé války. Vůdce expedice do Outlandu. Nebo do Draenoru teda. Legendární hrdina Aliance žije. Další hrdina, který žije. Khadgare, kde seš, Khadgare? Máš tu starého přítele. Tak. Na tohle jsme čekali 6 datadisků. Už od první verze WoWka bylo vždycky napsáno, že nikdo neví, co se stalo s Turalionem a Alerií. A teď je tady. To je Hergot, já to je lovec demonů. Teď je tady Turalion. Konečně. To už říkáme po několikátý, že je možná i naděje. Naděje byla už v momentě, jsme utočili na Argus. Takže oni ho. Xenedar, takže to je ta pevnost. Já si možná to nepamatuju, já to jsem četl kroniku, možná tam něco tohle to bylo. Takže oni ho zachránili. Ha. A ten vypadá taky hodně dobře. Well met. Dobře, takže se můžeme teleportovat do Xenedaru, jo. To je jak Genedar, to byla loď, která spadla na Draenor. Takže musíme aktivovat nějaký krystal, jo, jako vždycky. Jo, to je tenhle ten. To je stejný krystal, to je podobný krystal, který jsem použil k tomu, abych se dostal na Vindikár. Tak jo, aktivujeme. Ao. A, Lotraxion. Toho známe už. I am pleased you continue to thwart the Legion's best efforts to kill you. What Valeria is she? Koukám, že jenom někdo má tady hlas. That is what we will do, High Exarch. High Exarch, vysoký vládce. Exarcha. To byly Draenorové, ne? Ty měli taky takovýhle titul. Někteří. Light be with you. Light be with you, no, jak jinak. Je to člověk, všichni říkají tohleto. Lotraxion. Tak co teď? Mm-hmm.
Tak jo, myslím, že tohle to stačilo pro tuhletu epizodu. Našli jsme konečně Tura Leona. Illotraxion se nám vrátil, takže já vám děkuji za pozornost. A na tento úkol se podíváme v příští epizodě. Zatím nashledanou.